Zkusím tam ten průboj nej, no. Jestli to něco provede. Už jsem zase na druhé straně, prodáme. Tak, šup jeden. Víš, že tady lítají nějaký letadla, to je ty. Kdybych tam mohl hodit tu otočku jako ve Worshipech, to by se mi líbilo. Ale musím furt držet to Dčko a... Vím, že obsadili zónu, no. Co s tím nadělám? Nepřítel převzal iniciativu. Ale zrovna když jsem se otočil, tak to keply a ten kep je na té straně, kam jsem původně směřoval. Tyhle. To by jeden brečel. Противника в огне.
šírky hnusný. Couvej aspoň do prdele, já tě chytím to torpédo. No, dobrý. Zaútočte na bod A! Zaútočte na bod A! Пожар потушен! Spojenecké síly obsadili zónu.
Nepřítel vítězí! Musíme provést protiútok! Pozor na mapě! Přátelské síly obsadily zónu. Musíme na nepřítele víc zatlačit. Vítězí. Torpéda zprava! Горит! Zónu. Utrpěli jsme porážku. Vracíme se na základnu.